OK, takže čus, tady je Sidrty a vítám vás u 49. díl Let's Play na Skyrim Legendary. A nacházíme se ve Skyrimu ku podivu, ale do toho systému se za chvíli vrátíme. Jsem tady v tom My Woodlawn Home, to je vlastně ten modifikovaný barák. A chtěl jsem vám ukázat, že jsem si konečně odlehčil bordel z inventáře a nebude mě snad trápit, že budu mít mrtě věcí inventáři, no. Ale další věc je i tady je takový, tady je moje pardon, tady jsou mé výstavy, tohle jsou oboje z Soulstaymu, konkrétně DLC Dragonborn věci, že jo, jakoby. Tady mám toho miráka, kterého jsme zabili, už ani nevím jakým díle, tady jsou nějaký ty jeho nechutné zbraně. Jo, a tady máme toho smrti Seichova zbroj ze Stahlgrimu a máme tady i ten tu čepel krvavý skálu a tohle nevím, jestli patří nějak k němu, ale je to ze Stahlgrimu, tak jsem to tam hodil rovnou k němu. Už si nejsem jistý, jak jsem k tomu přišel, nechci radši kecat, no. No. Pěkný, co? Dobrý, takže můžeme jít pryč. Jinak jsem si říkal, že bych mohl vyzkoušet, nebo ještě jsem se k tomu ani nějak do toho nepustil, no i když vlastně maličká souvislost tam bylo, ale podívat se na další DLC, bohužel ne, Damgard, na to si ještě počkám, ale Hearthfire. DLC Hearthfire je vlastně takový rodinný DLCčko. Možná už to prostě v překladu tak možná může znít Hearthfire, já nevím. Doslovně bych to přeložil jako ohnivý srdce nebo něco takového, ale nevím, jaký to má být správný překlad, ale je to vlastně DLCčko, kterým si můžete postavit barák. Vlastně postavíte se barák na třech místech. Můžete teda na třech místech, jsou k tomu určený placi. A ten barák si můžete postavit podle svýho. Je to něco podobného jako, už taky nevím, jakým díle to bylo, ale jak jsem stavil tenhle ten zmodovaný barák, My Woodland Home, se to jmenuje. Tak je to něco na podobný princip. A já chtěl lauč schovat. Ale je to tak trochu jinak udělaný. Je to oficiální jakoby. A proč jsem to chtěl postavit, protože mě nestačí figuríny a nějaký tyhle ty výstavní kraviny. Já si rád tyhle ty artefakty a nějaký tyhle ty hovadiny vystavuju, takže bych chtěl barák, do kterého narvu mrtě věcí, mrtě mečů, mrtě zkrátka kravin. No. Proč jsem vlastně tady, minulým dílem jsme si slíbili, že si přečteme jednu černou knihu, kterou jsme našli v tom dole krvavý skálu. A vlastně tam byl takový ten boss fight a tam byla ta černá kniha. Jenom kvůli času jsem se do toho nepustil, tak se do toho chci pustit v dnešním díle. Vítr přináší změny. No, tak jako když se někdo usere, tak ten větříček přinese změnu, no, jakoby v okolí té místnosti, kde se to stalo. No. Jsem zvědavý, jak to bude dlouhý, já doufám, že to aspoň na tak půl hodinky vyjde, protože já nemám nic jiného plánu než tohleto. Tak, to je jenom socha, ne? Dobrý. Ono to tak dopředu vypadá jak ty zřící, ono to možná je socha těch zřící. Nevím, to je jedno. Ale pokud to zabere nějakých těch 25 minut až půl hodiny, tak to bych byl rád, protože fakt, já jsem si nic jiného nepřipravil, jenom tenhle ten tak to je bat na vás, čuráci. Protože nemám nic jiného plánu, než jenom tenhle ten, než tuhle tu černou knihu. Hajdle. Dívej. On se jako rozpoluje ve dvou, nebo já furt nevím, jak ty říci fungujou. Ale já mám pocit, že jako se dokážou množit, nebo jakoby množit, no jakoby rozpulovat se.
Já se z těhle tej černej kapaliny, z tej ropy musím dát trochu pozor, protože z toho lítaj ty čuráci. No. Ty říci, já mám pocit, že se umějí jakoby půlit nebo jakoby rozdvojovat se. Protože dost často se stává to, že kolem mě jich je 4, zabiju 2 a najednou nikdo nikde. A výdrž by se mohla hodit. No jo. Dobrý, tak moje teorie byla pravdivá, že se umějí půlit. Zase tahle ta Evropa. Jo, takhle vypadají papíry, když mám psát z nějakého testu, a to je fakt hodně. Prostě to vyhodím do prdele, nemám náladu se učit. No. Dobrý, tak co máme tady? Dobro, že ti dál. Očistná čihavice. Nechtěl byste tady ropě trochu vylít třeba? Já nikam nepůjdu, dokud nevylezeš ty. Ha, vidíš jak to jde. No počkej. Víš co, já tě nebudu podceňovat, já jsem to podceňování mistr. Tak. Ty vole. Do prděle. I tak jsem ho podcenil. Já se na to můžu vysrat. No, pokus číslo 2. Ne. Kdybych to dal podle jména, tak bych to našel dřív. Jenom, že... No prostě mé blbost. No, zajímá mě... No tak tyhle ty čuráci tady budou pořád, ale... Zajímá mě, jestli budu tady muset znova procházet, jako kdyby to bylo úplně poprvé. OK, takže ono se to pamatuje mojí minulou cestu, takže to je super. Jenom tady udělám takový speedrun v uvozovkách, ale... Aspoň to bude, no. Co s tebou, hajzle? Já bych nejdřív tě asi trochu nastřílel z dálky, ne? Nebo že bych na tebe vyzkoušel krát můj útok, ale to, na to asi nevěřím. A dáme si jiný šípy, ty stále hrybský jsou moc cený. Proč mám zase všechno, já chci zbraně, ty jo. Orský, těch orský je dost celkem, no. Ho, houby, ale si to pamatuje i jeho HPčka předchozí. Škoda, že jsem si předtím nekleknul. A je to prdeli. Nebyli na mě? Dobrý, úspěšně vyhnut to. Co proti tobě? Já mám takový, že bych využil ten dračí aspekt, když jsme to minule dostali a vylepšili na full. Ale mně se toho moc nechce, protože já mám takový pocit, že na konci bude nějaký posraný boss fight a pak by mě to chybělo. No nic. Vole, dělá si prdel. Nedá na dvě rány. Ojejeje. Já měl za to, že to on mě ten šutr ochrání. Tak nic, no ty vole. OK, jak se říká, do třetí z všeho dobrého. No, kecám. Ještě můžeme jednou umřít, než tohle můžu říct, protože teďka tam jdeme na podruhý. Jo, a teďka dám... Počkej. Já myslím, že to bude jakoby... Zestupné a vzestupné, nebo jak se tomu říká, ale prostě, že to bude... Od A do Z a potom od Z do A, ale...
Hej, to funguje trošku jinak, jsme přece ve Skyrimu. OK. No, vlastně... Kdy jdu tady po třetí? Jenom po druhý... Jenom dvakrát mě to vykoplo, tak mě to zmátlo. OK, no, tak... Do třetíce všeho dobrého, tentokrát to fakt platí, protože... Už tohle jde po třetí. Ježiši, to je neskutečně nějaký hovno tady dokážu řešit, jo. Doufám, že si pamatuje jeho aktuální stav. Ne, on se to, ty vole. On se obnovuje trochu. No nic. Tentokrát bude čas na lektvary taky. Lektvar. Když používám lektvary, tak to znamená, že ho vážně nepodceňuji. Oh, fuj. No každopádně na třetí pokus to bylo úspěšný. Když je regeneraci vydrže, není to špatný prsten, ale bohužel... Z mých všech 10 prstů můžu použít jenom jeden prst a to mě trošku štve. Kdybych prostě využil 10 prstenů naraz, to by byla úplně bomba. Oboruční boj, no. Sice jsem přešel na jednoručáky, ale co nadělám. Taky svitky, oni jsou lehký, tady jsou prodat, ale... Ale nepoužívám ani, i když jako občas by to nebylo špatný, jako, jak se jmenuje ten svitek? Nevím. No i když můžeme se podívat, co to dělá, jen tak pro zvědavost. Svitek běsilosti. Tady. A... tam bylo, že příšery do úrovně 8. Budou po 60 sekund útočit na něco. Nějaký random cíl jiný než jsem já, že jo? Což já nevím, co je tady úroveň 8. Wow, dobrý. Počkej. To je, ta černá kniha je jakoby konec. Takže říct, že... Ne. Že tohle byl rádoby boss fight. Já jsem čekal, že to bude jenom začátek. Tě. No tak to si dělá srandu. Co mě můžeš nabídnout? Ty vole. Nejhorší je, že já nevím, co je co. Nemám tady nějaký podtext, prostě když tak... Jo, vlastně. Jo, zapomněl jsem si, je to i u kamenů duší. Kecám, u těch... prostě těch obří kamenů. No, doufám, že snad víte, co myslíte, a nevím, jaký to má přesně název. OK, porozumění učence. Při čtení knih schopnosti získáš jeden bod schopnosti navíc. To není špatný. Porozumění družníka. Tvoje útoky, hřevy a ničivá koudla nezraní tvé společníky. No já si většinou solista, tak to podle mě nebude nějak extra důležitý. Porozumění bilance. Lidem opačného pohlavu způsobíš o 10% větší zranění a zároveň od nich může získat o 10% lepší ceny. Musím říct, že většinou bojuju proti mužskému pohlaví. Aspoň z 80%. Většinou to jsou dravdžíry než dravdžírky, ne? Takže já myslím, že tohle by se hodilo. O 10% lepší ceny. Takže třeba když půjdu k tomu borcovi do hokynářství, že jo? V tom bílém prsníku, se kterým rád obchodu. Bellator se jmenuje. Takže bych tomu mohl mít o 10% lepší ceny. To je, není špatný. Ty knihy samozřejmě taky super, ale poslední dobou mám na nějaký takové knihy docela problém narazit, takže mně přijde, že bych toho
nevyužiju tolik jak tohodle. No nic, takže mě bude super milerec. Voilà. OK, tak to vypadá, že jsem tady dokončil. No. Jsem nasraný z toho, že jsem nedal ten dražší aspekt tady. Jsem si říkal, že nějak podařil silnej, ale... Já jsem fakt doufal, že to bude něco jakoby... Že to nebude tak rychlý, když to bylo jenom... Asi 6 řících, nebo 3 řících, že jo? Když počítám jednotlivě, ne ty dvojený. A jeden tenhle ten hajzl, takže to jo... No nic, no. Co tak koukám na své stopky, tak jsem odehrál 15 minut, takže... moje přání ohledně dílky této černé knihy nevyšla, takže já teďka budu muset rychle najít nějaký alternativní plán, jak se zabavit po zbytek času. OK, jo. Ja. Já nevím, jestli bych to měl udělat nějakou procházkou nebo nějakým rychlým questem. Já tady ty questy právě neznám všechny, takže já se bojím, že bych zase narazil na něco na způsob, jak jsme byli minulým dílem. To jsme protáhli na hodinu totiž. A tak nechtěl bych udělat 15 minut plus další hodinu. Jo, a kvůli těm modům, tyjo, vždycky, když se podívám tam, tak se mi strašně padá FPS, že mám takových odhadem 26-27 FPSek, já to celkem vidím. Když jsem zvyklý na těch 60, když kouknu tam. No. No a prostě... Jsou taky věci, které jich nebudu řešit. Je. Ty se toho milen zakop, chlape. Dobrý. Koukám, že moje skill jak jsem četl tu černou knihu a dal jsem si toho milence, takže... Na opačný pohlaví asi nezapůsobím tím, že tady rozhazuju tady vozej. No. Jdeme se podívat, co tady máme. Teďka, co bych docela ocenil. Jo, to je trošku něco jiného, ale... Bych ocenil, kdybych si tady mohl jakoby, nebo kdyby tady šlo oddělit to, co je z Soulstaymu, nebo jako to, co je prostě, jo, Soulstaymu vlastně, to, co je vlastně z toho Dragonborn DLCčka, takhle, kdyby prostě oddělil ty kategorie, no, ale to má působit jako jedna hra celku, takže to by jenom dělalo trošku bordel, ale jo, takový pičovinu. Jo, jinak, když jsem mluvil na začátku dílu o tom Hearthfireu, tak spojitost, co je ještě s tím DLCčkem, je to, že můžete osvojit si děcko, maximálně dvě, myslím. Nejsem si jistý. A tohle je náznak Hearthfireu, takže to je, jak jsem naznačoval, že lehkou spojitost jsem s tím měl, ale jinak, že jsem se do toho nepustil, protože hlavní část toho Hearthfireu fakt postavení toho varáku, co vím teda. Tohle jsou všechny věci ze Skyrimu, mám pocit. No, já nevím, zkusím se tady nějak... Třeba sem. Jestli tady nebude nějaký quest, no, ale já se bojím toho, abych... Dík. Dík a super pocket. Your contributions have earned you citizenship here, friend. I'll always consider you one of us. With the mines open, Raven Rock has become a significant colony. Kecám, obraní skála, jsem si splet ten meč, jsem na začátku říkal. Send me the resources that they think dolů. Now that we are deemed more important. Soon, we'll have a steady supply of workers and materials to keep things going for years to come. Solstheim is theoretically under my rule. But without revenue from the mine,
I lack the resources to actually govern anything but Raven Rock itself. Not that there's much beyond the confines of our town anyway. Well, there's a small enclave of Nords to the north in Skarl Village. They pretty much keep to themselves, and we both like it that way. Then there's Tel Mithrin to the east. The Telvanni live out there. Sort of a strange lot. But since we're both from Morrowind, we get along. Other than that, Solstheim is crawling with bandits and weaklings. But that's to be expected living in a frontier like this. My doors are open if you wish to discuss matters in the... Sorry, ale nějak mě ta diskuze s tebou nenaplňuje. No, jsme se tady tak trochu dozvěděli o tady vůdci Solstheimu a nějaký ty věci okolo, no. Jo, jinak já jsem si splet zase já jsem tohle nazval, nevím kdy, jako v tomhle díle, ale nazval jsem to jako Důl krvavý skálu. Já jsem si zase splet asi ten meč. A tohle je havraní důl, nebo havraní. Ty vole, se z toho posledu, já si furt zapomínám názvy. Havraní skála, no, dobrý. Ty vole, já z toho paměti asi budu muset něco udělat. Asi si nepůjdu nechat někam zaimportovat nějaký SSDčko do hlavy, protože ty jo, to je říct tohle se mnou. Co vám k tomu říct? Máme něco přes 20 minut. Ještě do mé časové normy chybí minimálně 10 minut, takže já to asi teďka střihnu a zkusím tady najít nějaký vhodnější quest nebo něco takového, co by jsme mohli dokončit na ten díl, protože nevím, jestli vás budu bavit o tom, jak tady pobíhám a ptám se na hovadiny okolích nebo tady lidí okolo, no. OK, tak zkusím se najít, takže střih. And I have you to thank for it. Doesn't everyone pity the hopeless? Look at me. I'm no better than a beggar. I used to be a miner. A good one, too. I made more gold digging up ore in a month than some people earn in a lifetime. When the mine dried up, I was lost. I have no other trade, so I spend my time drinking my fortune away at the wretched niche. Or I used to, anyway. That fetcher Gildas won't even allow me inside. Said I was bad for business. If I want to spend my last bag of coins getting drunk, that's my business. What does he care? You can try. If you can get that stubborn mule to let me into the niche, I'll make sure you get what's coming to you. OK, takže jsem se tady zkusil zeptat nějakých náhodných kolem jdoucích z vesnice a tady s nějakou slečnou, která pracovala v dolech a měla z toho prachy pěkný a takové věci, tak má problém, že už nechce, že tu ženskou jsem jí nechce pouštět ten chlap, jak si jsem tak pochopil, no, tak zkusíme z toho něco udělat. Home of the finest suit jammer that will ever grace your lips. Have you seen the poor girl? She's a mess. Oh, she used to be richer than Councillor Morvane. And she's spending it all drowning in sorrow. As much as I love making coin, I can't watch her do that anymore. I won't. Do you, Willie? I suppose you're right. She wants to spend her life at the bottom of an ale mug. It's her choice. Tell her she's welcome back anytime. Come back anytime. My doors are always open. You look able to venture outside of town. Perhaps you could help me recover something precious that was lost.
Hmm, to vypadá na další quest. Mini quest. They sent it back to me recently, but it never arrived. Yes, the strident squall, or something like that. The damn thing sunk right off the coast of Solthine. Can you imagine? One of the sailors survived. Poor thing crawled all the way to Raven Rock on his hands and knees. Before he died, he told the Redwyn Guard about the wreck and warned us that it was going to be crawling with reavers. Thank you. You have no idea how much it hurts losing such a precious heirloom. My husband is second counselor, so I certainly have the means to reward you. Okay. Takže jdeme hledat nějakou pošahanou knihu. No, pro mě ty knihy jsou pošahané takhle. Ale jo, pohled na knihy musím měnit. Každopádně tady pokecám s touhletou popelkyní, že může jít zpátky chlastat. I suppose I'm off to do what I do best. Here, this was something I carried around in happier times. Maybe you can find a use for it. Ty si vydá dreska líka, to si já srandu. No, můj názor na té situaci tady té hlučiny, ty vole. Když se něco postará jít chlastat, to je fakt ubohý. To je jako podle mě... To nevím, co děláš inventáři. Ještě kouknu na tu dále držkou rýku rychle. Pěkná, no. Jo, mám to anglicky. Ale přeložím to tak, že z 30 bodů, nebo že cíl dostane 30 bodů mrazivého damage. A no, možná spíš takhle, že z 30 bodů mrazivého damage se jakoby přetransformuje do životu a stane mi jakoby do energie. No, takže vidíte můj super level angličtiny, takže je úplně mizerný. No, chtěl jsem říct tu situaci té jeho činy, jako, je to ubohý tohleto. To je slava, jakoby, jak to mám nazvat správně. Prostě je to psychicky slabý člověk, podle mě. Jako, některé situace dokážu... Jako některé situaci pochopím. Ale... Bez toho, no, jako... Tohle je zrovna docela taková blbá situace na tohle. Jenom, prosím, označit ten quest. Cinderinum? Ne, to je ta její kniha, jenom to je vole. Měl jsem se líp vyspat. Jako myslím v tím reálu, já jsem takový zmatený zase, ale... Co si nedělám, musím to začal, tak to dotečím, ale vůbec nemůžu najít nějak ten... Já to odstraním a ten to neruší. Nebude to náhodou ve Skyrimu? To tady nikdy nevidím, tak já se zkusím podívat do Skyrimu. Přece posílala knihu do císařského města, což předpokládám, že to je... Ty vole, teďka jestli to je náhodou, jestli to není Cyrodiil, ale jestli to necestovala přes Skyrim. Nebo jestli to posílala do císařského města ve Skyrimu. Teďka se nejsem jistý, možná mě to uniklo z té diskuze tam, ale... Já teďka nechci kecat. Ani prty, jo. Vypadá to, že to ani ve Skyrimu nebude, ani se nikde to tady nevidím. A nebo to bude takový ten způsob na to, že mě to neukáže, kde je ta loď. Já si tu loď budu muset najít sám.
To by mohlo být dobrý, no. Co já vím, tak takhle fungoval Morrowind, jakoby třetí The Elder Scrolls. A teďka teď mě určitě port najdem, co? Já nevím zjistit, kde je ta loď, ty. Ostroje kot. Víte co, já udělám další střih. Udělám další střih a budu hledat nějak tu loď, nebo zkusím nějak narazit na to, zjistit co a jak, zjistit kde to je. A totiž když jsem v takovéhle situaci, kdy nevím, co mám dělat a jen tak běhám, tak jen tak nevymyslím koment jen tak z ničeho, takže potom melu strašný sračky, takže tomu bych se chtěl rád vyhnout, takže teď proč to stříhám. No nic, já jdu hledat tu loď, takže střih. Said the same for my man here. Some of the Redoran Guard have taken to calling them Ashspawn. Me, I don't care what they're called. All I know is they're a danger to Raven Rock and they need to be stopped. I was going to search for clues that might lead me to wherever they're coming from. I know it isn't the best place to start, but we know they've been coming from this direction. Good. I can use all the help I can get. Besides, I don't feel comfortable leaving Raven Rock behind, and I'd hate to lose any more Redoran Guard. We were searching the farm when the Ashspawn ambushed us. Have a look around and see if you can turn up anything useful. Okay, takže nečekaný zvrat událostí. Vypadá to, že to mám jako další vedlejší quest. Já se teda ještě pokecám. No to je jedno. Pak se k tomu vrátím později, teďka jdu na tu loď. Přiznávám se, abych nějak nemusel dlouho trávit čas s hledáním. Tak jsem tak na rychlovku kouknul na Google, kde to najdu, protože já jsem nějak nechtěl. No takhle, tlačí mi trochu čas, musím se připravit na intro a takové věci, že jo, takže jsem nechtěl nějak to hledat jakoby po svých, jo, jak bych to řekl, a vypadá to, že jsme tady. Zase trančí hry, tě. Ty se serou tady do všeho, tě. Ty krávo. Kde je ten magický parchant? Tohle, pan drančířů, ale tebe udělám jako první, protože ty mě děsíš. Ty dokušníci taky nejsou žádná sláva. Ty vole. Tak já tady využiju tohodle. Bitku na regeneraci mých HPček. Ok, tak mi snad mohlo stačit. A, výborně.
Údajně je tohleto táhle loď. A jdeme se podívat, jestli tady nenajdu nějakou tu knihu. Ještě si ověříme ten název. Jo, je to ono. Jdeme hledat teda. Asi nebude, no co? To byla asi fakt jako ta kniha nějak speciálně pojmenovaná, že ji prostě jen tak nepřehlídnu, takže nechci nějak, nebo myslím si, že to nebude jen tak nějak těžký najít. A šperháky se hodějí. Jsem si říkal, našli jsme nějakou tu knihu, co tady je, tady, no nic nebude, protože, ty vole. Protože já jsem pořád jsem tak línej, že jsem neopravil tu skurvenou vodu, tyjo, já nevím. Tyjo, už bych se měl na to podívat. Pokud mi zbyde nějaký čas, tak si na to vrchnu teda, na to pak nezapomenu znova. Ale už to nějaký díl je, že jsem neviděl pod vodou. Nevím, jestli je to morem, nebo jestli to je přímo bugem nějaké hry a takhle. No. Nabrali jsme si 5 šperháků, tak je teďka jdeme všechny zlomit, ne? Když... Dobrý. No, skleněný boty, elektvar léčení, super. No, knihu máme. Vrátíme se do Havraní skály. No, možná bych si tu knihu i přečet, jo. Budeme mít takovou tu drzost. To jakoby přečet, jakoby prolítnu. Narychlo, jo, teďka číst nic nemám plánu a nehodlám nic takového číst. Ale teďka jak se to zase jmenovalo, ty. Tohle. Dobrý. Moc zajímavý. You lost. Your efforts and Raven. You have no idea what this means to me. To my family. Reclamations bless you. Well, you've certainly proven your worth around here to me. Please. Accept this gift as a token of my appreciation. Prstem vydrže, děkuju. Adril Arano, second counselor of Raven Rock. How I hate that title. Damn fool's going to get himself killed over it someday. He's in grave danger, and yet he continues to place himself in harm's way. When I fall asleep at night, all I can do is hope he'll still be there when I awaken. This island was never meant for us. There's too much death here. I assure you, if I could convince Adril to do that, I'd be on the next ship back to Blacklight. Unfortunately, Adril and Counselor Morvane are very close friends, and they will never abandon one another, despite my feelings. I'm the wife of a second counselor, and certain things are expected of me. The most important thing is that I stand by Adril no matter how I feel, and I intend to do that until we get off this miserable rock. Good journey, traveler. Nebudu se to nějak hloubě ještě ura. No, každopádně. Dalo by se říct, že už jsem jak zaplnil čas tohle trošku nudnějšího dílu z mýho pohledu teda. A ještě tady ten bude s těma popelavcema, tyjo. Nevím, jestli to ještě pořeším tohle dílu, jestli to nějak půjde. Ale teďka nevím, jestli mě někam zavet už, nebo jakoby navet. Já jsem to zase nějak trochu přehlížel, takže nevím, já se teda zase zeptám. I don't.
All I know is that the Aspawn are coming from this direction, so this is as good a place to start as anywhere else. Good thing the farm's been abandoned for a long time. I'd hate to see what they would do to an unarmed... Not sure. I was told it was an old Imperial. Not certain who lived there. It was already a pile of rubble when I arrived in Raven Rock. Report back to me if you discover anything unusual. Vůraně přichází nějaké statku. Tak zkusíme teda nějak tady rychle to najít. Ty vole, no. No, nevím, jestli to je ono. Ale každopádně tady taky nevypadá nějak extra čistě a bezpečně. Je někde, kde to můžu najít? OK, já tady celou dobu hledám nějaký ATIF statek, tyhle, a já jsem si pak zjistil, že to je tohleto. Možná jsem nějaký debil. No, každopádně nevím, co dá pořešit, jako už myslím, že už nějaký tyhle ty popelavce. Po případě, jestli na to narazím nějak bokem, no, tak narazím na ně bokem, co nadělám, ale myslím si, že pro to nedí už to je všechno, no. Byl jsem připravený na tu jednu černou knihu, takže jsem nečekal, že to takhle rychle skončí. Čekal jsem, že to bude nějaká trošku další kniha, ale to bylo jenom do 10 minut dořešený. Do 15 minut dořešení, no spíš do těch 10, já jsem tam měl ještě na začátku díl kecavé hovadiny. Ale ještě k tomu, že jsem třikrát chcípnul tam, dobře dvakrát, tak OK. Tomu se pak vrátíme za chvilku, ale už myslím, že mám plán na další díl, ale teďka žijeme v tomhletom díle teďka aktuálně. No, tak po té černé kníže jsem nějak doufale hledal náhradu, abych zaplnil zbývající čas, takže od té doby se tak trošku omlouvám za ten můj komentář, mně přišlo, že fakt kecám hovna a takové věci, moc jsem na to nebyl připravený, takže moje chyba. Tak doufám, že i přesto, jo, že z mé strany, nebo z mého pohledu, takový tenhle ten mizerný díl jste si nějak užili, ale myslím si, že se můžete těšit na další díl, protože já si tak to zhruba pamatuju, o čem tohle to je, takže by to mohlo být to zajímavý. Takže mám plán na další díl, OK. No nic. Ale pro tenhle ten díl už to bude všechno. A ještě jednou díky, že jste dokoukali až do konce. Vážím si toho. A uvidíme se u toho dalšího dílu. Tak si mějte a čus.